Ahoj. Čau. Před nějakou dobou jsme recenzovali Xiaomi Mi Watch a dnes si představíme jeho mladšího brášku s přízviskem Lite, který překvapuje svou nízkou cenovkou a docela velkou vybaveností vzhledem k té cenovce. Hodinky s GPS-kou, s barometrem, s pár chytrými funkcemi, doslova do pár tisícovek. No, Xiaomi se to vážně povedlo. Ale to byl jen takový první pohled, teď si je pojďme představit pořádně. Mi Watch Lite zvolil takový klasický hranatý design, který používá jedna nejmenovaná jablíčkovská firma. Ale co si budem, tento design nikoho asi úplně nenatchne, ale také nikoho neurazí. Další výhodou je rozhodně to, že Xiaomi zvolilo docela střízlivé rozměry, a to je 41 na délku, 35 na šířku a 11 na tloušťku. Takže hodinky sednou docela pohodlně na dámské, tak na pánské zápěstí. Zkoušeli jsme tyto hodinky na kolegyni Agátě, která má obvod zhruba 14,5 cm. Vytvořil se sice takový decentní prostor, kde se vlastně uchytává silikonový řemínek pouzdru hodinek, ale jinak to se dělo úplně v pořádku. A díky pouzdru stvrzeného plastu se Xiaomi dostalo na váhu 35 gramů, což je taková pohodlná váha, že při denním nošení to neucítíte a v noci s tím můžete spát a monitorovat si spánek. Jediná kovová část těchto hodinek je vlastně tlačítko na boku pouzdra. Většinu času se stává, že to tlačítko bývá tak trošičku hůř zpracované u těch levnějších modelů, ale tady si Xiaomi dalo záležet a je fakt perfektní a nijak se nevyklá. Na ruku se hodinky upínají silikonovým řemínkem, který je docela pohodlný a musím říct, že na ruce mi vůbec nevadí. Působí docela bytelným dojmem, takže nevypadá, že by se za 2 měsíce rozpadl. Co je trošku škoda, tak Xiaomi nepoužilo systém uchycení s 2 poutky, který je trošičku o něco lepší než s tím jedním poutkem, ale vzhledem té cenovce to docela chápu. Co je docela škoda, takže Xiaomi nazývá systém uchycení rychlo upínací, protože upřímně, k tomu, abyste ten řemínek odepnuli, tak potřebujete trošku síly, trochu nervu a trošku i toho štěstíčka. Dneska teda nebudeme ukazovat, jak se to sundává, protože bychom tady mohli být do zítřka. No, bohužel někde prostě museli ušetřit a ušetřili tady. Další věc je, že ta plastová skobička, na které to drží, je navařená přímo na pouzdře, takže si musíte koupit vlastně jenom Xiaomi náramky a nejde tam dát žádný univerzál. Poslední věc, na čem Xiaomi ušetřili, je spona. Ta je také plastová, ale zase není se čemu divit, protože i Garmin použil na svém modelu Venu SQ plastovou sponu a to ten model stojí o pár tisícovek víc. Xiaomi u tohoto modelu vsadilo na LCD dotykový displej o velikosti 1,4 palce, rozlišení 320x320 pixelů, jemností 323 ppi, což je srovnatelné třeba s iPhony, a podsvícením 350 nitů. Někteří tento displej docela haní, ale já musím říct, že na to, kolik hodinky stojí, tak ten displej vůbec není špatný a je čitelný třeba i na přímém sluníčku. Tam potěší například i automatická regulace jasu, která se přizpůsobí okolním podmínkám. No a kdo chrání displej? Samozřejmě Gorilla Glass. Sklíčko je zde pěkně zapuštěné do pouzdra, ne jako u jeho dražšího bráchy Xiaomi Mi Watch. Kromě toho, když vlastně s tím někde trefíte nebo něco, nemusíte se bát, že byste ho úplně obouchali. Další věc je, že Xiaomi Mi Watch Lite má takové cool zaoblené hrany displeje. Ono vypadá to strašně pěkně, je to krásná designovka, ale bohužel, když na to budete chtít nalepit ochranné sklíčko, tak už to tak cool zas nebude. Displej Xiaomi Mi Watch Lite je přednastavený tak, že zhasíná největší frekvence, kdy hodinky vlastně budou celou dobu svítit, tak je 5 minut, což znamená, že když hodinky aktivujete, tak 5 minut nezhasnou. Dají se potom zhasnout tak, že přiložíte dlaň na hodinky a displej automaticky zhasne a hodinky potom můžete aktivovat tak, že stisknete buď to tlačítko, popřípadě zvednete ruku k obličeji a hodinky automaticky rozpoznají, že se na ně díváte a displej se rozsvítí. Pojďme teď kouknout na vnitřnosti, kde se Xiaomi relativně blízklo. V hodinkách naleznete akcelerometr, barometer, gyroskop a kompas a měřič tepové frekvence. Kromě baroskopu a dalších, v hodinkách najdete taky GPS přijímač, který dokáže přijímat signál GLONASS, který je lepší na horách, a poté ještě Galileo, který je trošku lepší ve městě. Co musím teda říct, tak GPS a barometr v hodinkách za 15 stovek, upřímně nečekaná výbava. Ne, je to bomba a myslím si, že tímhle s tím Xiaomi válcuje veškerou konkurenci. Dalším mimořádným údajem je poté výdrž baterie, kdy výrobce udává zhruba těch 9 dní a já jak jsem hodinky používal, tak jsem se dostal, když jsem si sem tam pustil nějakou tu sportovní aktivitu a používal GPS, která je mimochodem docela velký žrot baterky, tak jsem se dostal na nějakých 7 dní.
No a kdybyste chtěli běžet vážně nepřetržitě s tou GPS-kou, tak hodinky vydrží snímat po vteřině 10 hodin. Uživatelské prostředí hodinek má takové dvě strany mince a já s dovolením teda začnu tou pozitivní. Můžete si totiž libovolně změnit vzhled ciferníku a v aplikaci Xiaomi naleznete přes 100 různých vzhledů číselníků. No a ta negativní strana mince je ta, že Xiaomi použilo úplně stejné ikonky jak u svého vyššího, většího bráchy a bohužel jsou to ty samé nepřehledné ikonky, které se budete muset naučit, protože mají stejné barvy, vypadají úplně stejně a ovládat ten přístroj je ze začátku trošičku složitější. Dalším a za mě docela velkým problémem je pak absence animací, které by doprovázely jakýkoliv pohyb napříč hodinkami. Což znamená, že pokud prstem posunu zprava doleva, tak většinou ve všech hodinkách nebo telefonech a podobně to doprovází taková animace, která tomu dodá takový pocit uhlazenosti, že jsem prostě pohodlně přešel z jedné obrazovky na druhou. Tady Mi Watch Lite, od toho možná ten název, prostě jen problikne z jedné obrazovky na tu druhou. Další kategorii, kde Mi Watch Lite docela vynikají, je poté počet sportovních aktivit. Nalezneme jich tam 11, základní jako třeba běh či cyklistika a poté takové specifičtější, které mi udělali docela dost, tak je turistika či trailový běh. Díky voděodolnosti 50 metrů poté můžeme monitorovat také plavání či plavání v otevřené vodě. Posledním sportem je takové, docela mě to pobavilo, najdeme tam kriket. Pro indický trh bych to docela pochopil, že tam ten kriket je, ale pro ten evropský bylo to takové jako lehce úsměvné, ale to byla jen taková jako taková lehká zmínka, co mě pobavila. Určitě hráči kriketu se nám ozvěte dolů, protože se to oba dva chceme naučit a chceme si to i monitorovat. No a co se týče monitoringu fitness funkcí, tak zde máme tři. Monitorujou to kroky, monitoruje tepovou frekvenci a také spánek. U těch dvou posledních zmiňovaných je takové trošku ale. U monitoringu tepové frekvence se měří každou minutu, což znamená, že ty údaje nejsou úplně přesné a u spánku hodinky neměří REM fázi, protože neumí měřit variabilitu srdečního tepu. Z tohoto důvodu vlastně najdeme v hodinkách ani monitoring stresu, protože ten se právě určuje na základě variability srdečního tepu. A pokud se nepletu, tak vlastně i Veovia Max už se souvisí právě s variabilitou srdečního tepu. Jak už Matěj říkal, tak hodinky během dne měří tep každou minutu. Během sportu je to naštěstí kontinuálně, co znamená, že hodinky znamenají vaši tepovou frekvenci každou vteřinu. Já jsem srovnával Mi Watch Lite s 15 dalšími Fenixy 6X Pro Solar, ale musím říct, že si vedli docela dost dobře, protože co se týče tepovky, lišili se s hrudním pásem o 4 tepy, slušný výsledek, měření vzdálenosti se poté lišili o 10 metrů a co se týče převýšení, tak se lišili o pouhé 4 metry. Když to porovnám, že Fenixy 6X Pro Solar jsou fakt 15x dražší než Mi Watch Lite a lišili se o, řekněme, docela málo, tak myslím, že je fakt dobrý výsledek. Lišili se vážně o fous, je to fakt neskutečná masírka, že se dají porovnávat hodinky vlastně za 15 stovek a hodinky za nějakých 18 tisíc. Ale ani proto bych se nebál tyhle ty hodinky doporučit nějakému začátečníkovi, který za to nechce dávat nějakých moc peněz a chce začít s relativně kvalitním přístrojem. Samozřejmě, že ta tepovka není dokonalá, protože pokročili či velice pokročilý sportovec už bude mít problém, že ty 4 tepy už tam jsou docela dost. Ale pro někoho, komu stačí, že mu hodinky změří vzdálenost, kolik ušel kroků, spálených kalorií, jaké měl tempo a zhruba jakou měl tepovku, tak je to naprosto dostačující. Je to rozhodně tak, asi bychom neměli ještě opomenout říct, že bohužel do hodinek nejde připojit hrudní snímač, takže si to nemůžete zpřesnit nějakým dalším senzorem navíc. Xiaomi se rozprezentuje tím, že používá analýzu od firmy FirstBeat, která je takový kanonýr ve světě analýzy fyziometrických aktivit. Ale abych řekl pravdu, tak v těchto hodinkách to moc nedává smysl, jelikož tyto hodinky dokážou zaznamenat spoustu údajů, ale dále je nijak neanalyzují. Takže například takové Xiaomi Mi Watch, což je právě vybavenější model, ten tyto data dále analyzuje a získáme data o odhadu VO2 max, o vaší kondici, regeneraci a podobně. Ale u Xiaomi Mi Watch Lite se tohoto nedočkáte. Chytré funkce mají pak Lighty omezené na notifikace z telefonu, které zobrazují docela hezky už i smajlíky, takové ty základní. Trošičku samozřejmě notifikace jsou zalomené na řádky, ale na to si člověk zvykne a poslední chytrou funkcí je teda ovládání hudby z mobilu. Co ještě musím dodat, tak spousta z vás se ptá na to, jestli jsou notifikace v češtině, tak ano, Xiaomi Mi Watch Lite plně podporují češtinu, takže tam máte diakritiku, jenom je teda škoda toho, že se slova v polovině zalamují a jsou pokračují na dalším řádku. Ale s tím se člověk naučí žít.
Spárování, základní nastavení a veškeré data, které hodinky během dne získají, se poté kumulují v aplikaci Xiaomi Wear. Ano, tato aplikace by ještě potřebovala nějakou práci, jelikož v nějakých zákoutích aplikace nalezneme něco napsaného čínsky, něco napsaného anglicky, takže jo, potřebovali to ještě doladit. Ale zase, tato aplikace splní všechno, co potřebujete, graficky není úplně špatná, jediné, co mě trošičku, nechci říct jako naštvává, nebo jak to říct, ale jsou to ty infantilní postavičky, které v aplikaci jsou, protože mě tam provází nějaký mužíček, popřípadně nějaké děvče animované, takže přijde mi to takové lehce infantilní a takové jako nedospělé, když to řeknu na rovinu. Za mě by se Xiaomi mělo zaměřit jenom a pouze na jednu aplikaci, kterou udělá pro všechny hodinky a udělá ji pořádně česky, ne, že tam bude část čínštiny, část angličtiny a část češtiny. Protože, jak už jsem říkal v minulém videu, Xiaomi je vážně takový kanonýr, který vydává aplikace úplně na stejné bázi jako hodinky. Takže k jedné aplikaci máte jedny hodinky, což mi přijde takové strašně zmatečné a zbytečné hlavně. Spousta recenzentů Xiaomi Mi Watch Lite docela haní, že jsou to jako špatné hodinky a že nic neumí a že jsou celkově vlastně od začátku až po konec úplně jako špatné. Na druhou stranu jsou to opravdu levné hodinky a za mě je to úplně ideální vstup do světa smartwatchů, protože tyto hodinky, já jsem je ve článku přirovnával k Renaultu Thalia. Všichni víme, že Renault Thalia prostě není super auto, ale je velice levné a doveze vás tam, kam potřebujete. A něco takového jsou Xiaomi Mi Watch Lite ve světě smartwatchů. A vypachaj, tě teď fanoušci neukamenují, ale... Všichni, co mají Renaulty, tak se omlouvám a omlouvám se i samotnému Renaultu. Můj názor na tyto hodinky je velice podobný jako Dominikův, protože si myslím, že hodinky mají co nabídnout a hlavně, když nechcete ze začátku dát za hodinky například 6-7 tisíc, tak si koupíte tohle a zjistíte vlastně, co potřebujete. Jestli potřebujete více funkcí a chcete třeba lepší vyhodnocování tréninku, nebo chcete hodinkama platit, nebo tam chcete mapy. A pak se můžete přejít samozřejmě na lepší model, ale tohle je vážně taková vstupní brána do chytrých hodinek a nemyslím si, že byste šlápli vedle, kdybyste si je koupili. A mimochodem, pokud by vás tyto modely zaujaly, tak dole v popisku najdete poté odkaz, kde najdete na našem e-shopu, popřípadě tam dáme i články, kde podrobně tyto modely popisujeme. No ale teď už jsme na konci této recenze, tak nám nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Doufám, že se vám tato recenze líbila. Pokud ano, tak budeme rádi za jakoukoliv formu podpory, ať už je to like, komentář, sdílení nebo třeba zvoneček, který vás upozorní na jakékoliv nové video. Dole v popisku poté naleznete odkaz na Xiaomi Mi Watch Lite a my už se loučíme. Mějte se hezky a čau. Mějte se hezky a sportujte. Ciao.